Díky. Dala jste mi tam svíčky? Ano, paní Tankrelová. 8? Chtěla jste 9. A, pravda. Modré? Ne, růžové. To není pro vaši dceru? Ano, pro dceru. Naschledanou, madam. Moc mě těšilo. Naschledanou. A. To jsou rošťáci. Jel jste na červenou. Co? Jel jste na červenou. Co pak jsou světla? To se ví, že jsou. Opatrně. Bolí? To se ví, že to bolí. A jak? Kde? Noha. Rozbil jsem si koleno. A moc. Au. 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 Ale to není zlomenina. No, červený. Podívejte, tamhle je lékárna, zavedu vás tam. Ale musíme zavolat strážníka. Promiňte, nemám čas, já spěchám. A co moje věci? Jaké? No tamhle. Opřete se o ten bolí to. Podívejme, Allegro G-dur od Giorgio della Strada. Vy jste hudební? Ale tamhle jste jeden list zapomněla. A, pardon. A co moje knížky? Jdeme, tak. To tady necháme mého mopeda. Ha, nemůžu ho přece odnést na zádech. Pojďte, ještě nás tady něco přejede. Halo, mami? To jsem já. Tak můžete začít jíst, já za chvíli přijdu. Ale ne, srazila jsem se s jedním člověkem. On je na červenou. Ne, neboj se, nic se mi nestalo. A jemu taky ne. Jen počkejte, co mi řeknou na rentgenu. Ale s tím nemusíte chodit na rentgen. Já vás rychle někam zavezu, hrozně spěchám. Už je vám líp? No, když mi každý říká, že to nic není. Kde bydlíte? Montagne Saint Genevieve v 23. Tak a jaké máte povolání? Učitel. Učíte hře na trubku? Ne. Ne, hrozně jsem si přála poznat někoho, kdo učí hře na trubku, vlastně nevím proč. No, bohužel ne. Tak pojďte. Ano. Opřete se o mě. Au, au, ah. Ale vy máte na skladě domácí směs proti kašli? Už 2 měsíce ji nikde nemohu sehnat. To je možné, byla vyprodaná. Pojďte. Tohle to já znám, no. Před 4 roky byl zase všude vyprodaný alpský bylinkový čaj. Spěchám. Moc pomáhal ten bylinkový čaj. Spěchám. Výborný, ale vlastně nevím, na jakou nemoc. Bylinkový čaj je proti všem nemocem. No tak buď vás teď někam zavezu, anebo už si tu nějak poradíte. Jdeme. Jedete do Latinské čtvrti? Nejedu, ale když chcete, zavezu vás. To bude od vás milé, tak mě tam pojďte. Ano, naschledanou, madam. Naschledanou. Počkejte okamžik. Když už tady jsem, přece si vezmu trochu té domácí směsi. A, okamžik. Teď jste měla takové zvláštní světlo ve vlasech, to bylo moc hezké. Ve vlasech? Ano. Sluníčko se odrazilo tamhle od autobusu, pak zase od vitriny a padlo vám do vlasů. Moc hezké. Dobrá. Řeknu vám, až zase pojede autobus. To je zvláštní. Zvláštní? Co? Že mi najednou někoho připomínáte. Nebyla jste v Noirmoutier předloni v létě? Au, ne, ale vy mi taky někoho připomínáte. Nejsem moc těžký, že? Ne. Ono to nebude jen koleno, ale také chodník. Tak? No jo. Co ruka, nebolí? Ruka? Ruka bude v pořádku. Dejte pozor, trochu to tu klouže. Já vím. Tady na Sorboně se vyznám. Okamžik. Jestli jste končila filozofii ve 54., tak vás musel zkoušet šofár. Vy jste znal šofára? Jestli jsem znal šofára? Šofára! To bych řekl, jak měl vždycky přednášky se pěté špendlíkem. A ty jeho vejš plechty. Radši bych sázel kapustu, aspoň bych viděl, jak roste. Ty jeho ponožky. Ty jeho ponožky. Nesmějte se. Za 5 let budu jako on. Umlousané vousy po pás. A licousi. Co? Licousi. Licousi. To jsme se tady museli potkávat. Co potkávat? Dokonce jsme se tady museli srazit.
Poslyšte, víte to určitě, že jste nebyla předloni v Noirmoutier? Okamžik. A? Jak jste vypadal ve 52? V 52. jsem byl pořád v tranzu, bál jsem se žrupnout. Ne, ptám se, jak jste vypadal. No, stejně velký, ne tak tlustý, tedy hodně hubenější a ještě se zdravými koleny. Překládal jste Courtelina do řečtiny? Ano. Le Mercier? Tancrelová. Tancrelová! Líza Tancrelová, Líza vážně. Až na ten účes jste se nezměnila. Vy mi chcete lichotit. To zas ne, nezměnila jste se, jak jsme se neviděli. To bude, to může být takových dobrých už, no, co já vím. No moc. Tak jdeme. Ale tentokrát mi už konečně dáte svůj adresu, že? No, když chcete. Prosím. Ale tu se nožičky, co? Pěkně, to je. Klid, prosím, no ta. Vy vážně chcete mou adresu? No, kdybyste... Můj nejde, slečno! No tak nestyď se! Jsou hrozný, že? Dejte moji. Docela zábavní. Ano, celkem, ano. No, vidím, že máte moc práce, já už jdu. Ale ne, jestli vás nezdržují, tak klidně... Máte tuštičku? Ne, nikdy. Cordelie, půjčte mi svou tušku. A nedělejte nemístné poznámky. Račte, prosím, pane profesore. No, nepřehánějme to, že? Nemám tu brýle. Půjčím vám svoje. Díky. Dám vám svůj telefon. Ano, a já vám taky napíšu své číslo. Tak? Pak si ho opíšu, napište to sem. Cordelie, nechte toho šaškování. Díky. Naschledanou. Naschledanou. Tak, Eteokles svolává všechny bojovníky na hrad. Ženy sborem začnou velice hlasitě naříkat, což podnítí Eteokla, aby je pokáral větel, která se mi zdá dost krevná. Kratusa mengarku, homiléton, krásos, dejcasa. Děkuji. Poslyšte, to vy učíte pro peníze nebo z lásky? Dejcasa dojko, kaj, polej, pleon, kakon. Což bych dosti volně přeložil asi takto. Bohové, chraňte nás před ženami. Když se vše daří, jsou naduté a odmítavé, když začne být zle, jsou metlou celé obci. Filokrates. Aischylos, milá slečno. Kuku. To jsem já. Už jsem myslela, že nepřijdeš. Víš, jaký je dneska den? Mám narozeniny. Já úplně zapomněla. Dobrý den, Suzan. I ty, vzpomínáš si na Rudyho? Moc ne. Dobrý den, mami. Vítám tě, Dorotě, v kuchyni. Nazdar, dceruško. Nevzpomínáš si, jak Rudy nedatřel do Vyši? Jo, ten rok jsme si Zána a já nosili takové ohromné klobouky se strašnou spoustou květin. Ano. Ale kam pak běžíš, Simono? Mami, babička jde připravit dor. Tatínek telefonoval? Ne. To je mu podobný. Rudy se zrovna rozešel s Věrou a přihasil si toho do Vyši s tím velkým bourákem. Vždycky zapomenu, co to bylo za značku. Simono! Izota Fraschini! No vidíš, no a měl to se jako stvídu. Halo, Pole? Zapomněl jsi, že tvá dcera má narozeniny? Tak ty si nezapomněl, to je o tebe, milé. Pořád na nás myslíš, no, to je hezké. Dám ti dceru. Táta. Halo, táto? Paul připravuje výstavu. To jsem moc ráda. Už jí chystá čtvrtý rok. Paul byl moc milý, viď? Byl to velmi roztomilý člověk, že? Poznala jsi vůbec muže, který by nebyl moc roztomilý, co? To ne, snad nikdy. I můj vlastní tatínek, kterého jsem nikdy nepoznala, zabírá pořád místo v tvém srdci. Když má někdo 1,90 m, jak by nezabíral místo? Lízo. Jo, co po mně chtějí? Někdo cizí. Nějaký pán říká, že prý máš jeho brýle. Jo, tak brýle. Haló, to jste vy? Doufám, že vás neruším. Jedná se o moje brýle. Tak, nezlobte se. Mám je tady v kapse. Ne, ještě není. Nerušíte mě. Ne. Chcete se u nás stavit? Když ale musíte třikrát přestupovat. Ano? Ano. A kde vám je mám nechat?
Jestli se vám to hodí, tak mi je přineste dnes večer kolem 8 před Saint-Germain. Ale to je u Louvru. Já myslela, že bydlíte Montagne Saint-Geneviève 23. Ne, v ulici Montagne Saint-Geneviève jen spím, kdežto u Saint-Germain zpívám. Pod širým nebem. A potom, když se vám to bude hodit, mohli bychom jít spolu na večeři. S mými přáteli, tady s celou společností. To by mě těšilo. Tak tedy dnes večer. Naschledanou. Musím jít na koncert s přáteli. S kterými? No, pár známých zvali mě. Zatáhni záclo. Jo. Přejem vše nejlepší, přejem vše nejlepší, přejem vše nejlepší, přejem vše nejlepší. Čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria, Gloria. To je škoda, tak hezky nám to šlo. Ano, ano. Nemyslíte, že nám to šlo hezky? Jistě. Slyšela jste, jak jsem to vypálil v Miserere, to bouchlo. Mise. Agnus Dei, to nevyšlo, ale to jsem jim říkal. Měli jsme to přeskoušet, aspoň pak. Nepůjdeme se schovat. Schovat se. Ano, pardon, promiňte, ale to jsem hlupák, víte, tak se nezlobte. Jak vidím, koleno vás už tak nebolí. No, no to víte, sluníčko, teplo. Rychle, jeden horký čas. Mám jenom dvě ruce, na všechny se dostatí. Tak rychle, něco horkého. Co bys si řekl takové pečené jitrnice? Že bychom si dali jako předkrm. Podívejte, jak je celý zmáčený. O, pardon. O, nic. To je profesor Pelletier a děkan Laver. Paní Tankrelová, přece musíš znát Lízu z fakulty. Říkali jsme něžné kuře. Pan, možná, že ano, ale už je to 20 let. Máte smůlu s počasím, že? Je to škoda, bylo to moc hezké. Tak vy jste ten pěvecký sbor učitelů? Ano. To víte, my se tím tak bavíme, chápete, jsme jenom skromní amatéři. Ale výsledky máme, nedávno jsme zpívali ve Flén před 2000 dělníky. Ano, ale na Mirej Matěj jich tam přišlo 20 000. Ty poslíš, ve Flén, vzpomíná. Oh.
Promiňte, máte tu telefon? Ano, tam. Díky. Haló, Geren? Co? Kde? Už jsem tam. Promiňte, moc mě to mrzí, ale musím vás opustit. Vždyť se chtěla zůstat na večeři. Na nic nesahejte, čekáme na šefa. Povídám, Gerene, šef už je tady. A taky je tu vrchní prokurátor, tamhle ten s deštníkem. Uvolněte, prosím, přístup. Nefotografovat. Nazdar, Gerene. Dobrý večer, šefe. Já jsem vás nemohl nikde najít. Dokonce jsem telefonoval panu Tankrelovi. Co bych tam, prosím, vás dělala? To já nevím. Je tady policejní ředitel. Že ho to napadlo jít na box? A přijel kvůli té vraždě. A tak, kdo je to? Vy to nevíte? Ne. Je to poslanec. A. Dobrý večer, šéfe. Dobrý večer, Tankrelová. Dobrý večer, řediteli. Moc mrzutá věc. Doufejme, že v tom není politika. To by bylo zlé teď, když mám dostat tužku. Jakou tužku, prosím vás? Příští pátek mám dostat tužku čestné legie. Vy to nevíte? Jistě vím o tom. A hned po předání má žena pořádá malou oslavu pro přátele. Doufám, že přijde. Vy máte tady z té věci obavy? Má milá, nezapomeňte, že když byl zabit Jaurès, vypukla první světová válka. Oh, tak daleko to snad nedojde, pane řediteli. Tankrelová, já nemám nic proti ženskému půvabu, nechci po vás, abyste ve službě nosila bagančata, ale nosit náušnice... Ach, promiňte, prosím, promiňte. To jste mi to nemohl říct. Jednou jsem si dovolil poznámku o vaší sukni. A... Jenže ta byla frivolní. Dobrý večer. Dobrý večer, šef. Dobrý večer. Ten sám Granville, poslanec vládní koalice, bývalý ministr průmyslu. Co by to mohlo být? Já nevím, kočka nebo tygr? Ne, spíš leopard. Budu v kanceláři za 2 hodiny, chci mít protokol. Myslíte, že si to mohu udělat, když šupat? Vyloučeno. Co je to podle vás? Jasně, rána pěstí. Čerstvá. To nám musí říct zkouška srážlivosti. A spíše ano, nebo spíš ne? Myslím spíš ano. A svědkové? No, nikdo nic neviděl, na nic nevzpomíná. No, jako vždycky, nikdo nic neviděl. Já všechno znám. Prodělal jsem Ardény, bojoval jsem užár, viděl jsem smrt zblízka. 10 dní před svatým Janem a bodnou zbraní. To je rituální vražda. Viděla jsem muže, jak utíká v kukle, a pak jsem slyšela výstřely. No na mou duši. Dámy a pánové, ticho! Ticho! Bude ticho, co? Poslanec Granville, než byl zabit, dostal ránu pěstí. Chci vědět, jestli byl někdo svědkem nějaké rvačky nebo hádky. Madam, kdyby pan de Granville byl napaden, musel bych to vědět, seděl jsem vedle něho. Tak. Tedy mi můžete říct, jestli měl na levé tváři nějaké zranění? Když šel pryč, ne. Když se vrátil, tak ano. Odkud se vrátil? Během 3. kola se pan de Granville na několik minut vzdálil. A po návratu mi řekl, že nějaký opilec ho uhodil dveřmi do obličeje. Ale odkud se vrátil? No, snad z toalety. Toalety jsou 200 metrů od místa činu. Ale to jsme přece nemohli tušit. No, nikdo vám to nevyčítá, tak co? Je tam někdo? Zavírám. A, vy jste odsud? Jo, jsem tu správcová. Promiňte, že zdržuju, ale asi jste tu byla svědkyní jisté nehody. Je to tak, zdá se, že jeden z hostů zde dostal dveřmi do obličeje. Tak vy tomu říkáte dveřmi. Já bych tomu neřekla dveřmi do obličeje, já bych tomu řekla pěstí do huby. Když vám to řeknu, budete se smát? Mluvte, prosím, mluvte. No tak to bylo tak. Byla jsem zrovna na dámských, když slyším křik z pánskýho. Tak tam běžím,
a vidím, jak dva se perou jako psy. Vážně, jako psy. Teda, on mu ale dal šupu. Ani nevím, kdo jí slíz. To já zas vím. Ale ten, co mu ji dal, je náš Sášenka. Kdo? Alexandr Miňonak. Alexandr Miňonak? Poslanec z Oriako. Je to váš přítel? Ne, proč by byl? Když mu říkáte Sášenka. Ale já jsem taky z Oriako. On je pořád v televizi, vážně, jak zapnete zprávy, vždycky ho tam mají. Alexandr Miňonak? No, výborně. Zjistěte mi adresu. Doktor Miňonak, při svém pobytu v Paříži bydlí nad kancelářemi své strany Rue de la Caisse číslo 5. Děkuji. Doktor Miňonak bydlí Rue de la Caisse číslo 5. Volali ho, nikdo se nehlásil. Stejně tam zajeďme. Myslíte, že v tom je politika? Poslanec Skantalu zavražděný poslancem z Kalvadosu kousek od záchodku sálu Vagram, to není politika. Je to zvláštní, že to dali vyšetřovat mě. Když je to takový senzační případ, tak to měl dostat náš velký mák a čaroděj. Beretti. Komisař Beretti je v posteli. 39,5 chřipka. Víte, jak mi to připadá? Náš starý využil chřipky svého mazánka, aby se udělal trochu hezkej. Rovnoprávnost žen, tak vám přihrál parádní případ. A když to zvořu? No. Tam je číslo 5. Podnikne. Alberte, obsaďte zadní vchod a jdeme na to. Ještě ne, šéfe. Kolik je hodin? 6:45. Beretti by počkal, až bude 6. Nejen to, ten by šel na oběd s předsedou Národního shromáždění. Velké kariéry se dělají s pomocí pánů. Jo, jenže my řadový poldové vyšlapem do schodu, vytáhneme bouchačky a prostřílíme dveře, že jo? Přesně tak, jdem na to. Když už nečekáme na to, až ho zbaví poslanecký imunity, mohli bychom počkat, až bude 6, je to za 15 minut. Zatím si trochu odpočinete. Posaďte se radši dopředu. Pěkně si lehněte. Dobré. Tady máte Bertránu v plášť. Mám vám zapnout to vaní, šefe? O, ne. Skočím vám pro kávu. To Beretti ho taky takhle hýčkáte. Kdepak? Ještě mnohem víc. Viděl jsi novináře? To jsou rošťáci, vyčuchali nás. Halo, co je? Blbnu. Doktor Miňonak? To jsem já. Kriminální policie, chci se vás na něco zeptat. Je vám milejší, abychom šli dovnitř? Když se mnou chcete mluvit, tak samozřejmě můžete jít dál. Podle zákona až po 6. Dovolte, abych se zasmál. Copak se to dodržuje? Nač se budete ptát? To je prosté. Zajímá mě, jestli jste včera v sálu Vagram s Poličkou... Granvilla. Jo, zmlátil jsem Granvilla. A kdyby byl Granville ještě na světě, zase bych ho svackoval. A svackoval bych třeba i jeho mrtvolu. No, tak teď to víte, na své vrnu, komisařko. Kláním se, madam. Tím končíme, pánové!
jezdíte? No tak víte co? Já vám dám sebrat řidičský průkaz na půl roku. No dovolte. Tady lidi jdou do práce, přecházejí na zebře a brzdím, aby do mě vrazíte. A ještě bych se nechtěl ano, sebrat řidičák. To je mi pěkný pořád. A ten druhý, i když je poslanec, tak mi nezdrhne nikam do Venezuely. Na to vemte jet. Tak na toho Sášenku pěkně roztelefonuj zatykač. Letiště, nádraží, hraniční přechod. Hej, počkej! Ne. Ty Pařížani ale nadělaj randálu. Přijďte pro mě za 20 minut. Ty si toho pána nemohla chytit? Co? Ne. Já kdybych vyloupila banku, to bys mě taky nechytila. Vážně? A proč ne? Protože bych jela autobusem a přitom bych pořád rychle přestupovala. A? Dobrá. Tak než vyloupíš banku, koukej se pěkně učit. Naschledanou, mami. Lízo? Ano? Poslyš, drahušku, včera večer tě někdo telefonicky hledal. Ten, no, jak se jmenuje, ten pán, co už jednou telefonoval. To byl pan Antoine Lemercier. A co mi chtěl? No, pořád hledá ty svoje brýle. A, chudinka. Ty jsi mu je včera v noci nevrátila? Totiž včera večer. Simono, kdyby jsi občas poslechla zprávy v rozhlase, věděla bys, že pan de Granville, poslanec za Calvados, byl včera večer zavražděný a že vyšetřování bylo svěřeno tvé dceři. A že tedy tvá dcera nestrávila noc tím, že by spala s pánem, co telefonoval? Lízo, už jdu. Tohle je moc hezké bydlení. Jestli pak už jste dneska snídal? Ne, ještě ne, ale nechtěl bych vás obtěžovat. Pan Lemercier, má sestra, matka tady Lízy. Kladím se, madam. Posaďte se, posaďte se. Pardon. Ne, neměl jsem čas snídat, protože jsem šel z domova časně. Musel jsem bohužel třikrát přestupovat. Děkuji. Vy nemáte vlastní vůz? Nemám. Měl jsem moped až do chvíle, kdy jsem potkal vaši... Mou dceru. No tak čaj nebo kávu? Tak čaj, jestli bych směl prosit. Dobrá. A indický, jestli ho máte. Ovšem, indický. Díky. Tak indický, ano. Promiňte, že vás přijímám v tomhle. A vy promiňte mě, že vás ruším takhle po ránu, ale mám teď přednášku a bez brýlí jsem naprosto ztracený člověk. Děkuji. Vy jste hudebník. Ne, jen amatér. Tak vy nehrajete na trubku. A ne. Ale třeba na všeobecnou žádost bych to mohl zkusit. Poslyš, mama, pan Lemercier je profesor řečtiny. Profesor? No tak to jste státní úředník jako má dcera. Co tam Suzanne dělá s tou kávou? Suzanne? Cizán! No tak, mami, jdi tam. Omluvte mě. Prosím, račte. Proč pak nechceš, aby to věděl? Protože mu to chci říct sama. No, proč mu to neřekla? Neměla jsem na to čas, poznali jsme se včera. A nemusím přece každému na potkání říkat, že jsem u policie. A on nemá Poldy rád. Ale oni nikdo nemá rád, drahoušku. Jak je to čaj indický? To je nezvyklé. Čichni si, jak voní. Díváte se na ty glicinie? Ne, jen přemýšlím, jak jsem dokázal přeskočit tu mříž. Vůbec jsem ji nepoznal před chvílí. A tehdy byla tma, když jsem tu byl. Vzpomínám si, že to bylo před prázdninami, ale už nevím, proč jste přišel. Pod klavnou záminkou, protože to byla záminka zcela klamná. A že si jdu pro knihy, které jste si vypůjčila. Dokonce si vzpomínám na knihu Práce a dny od Hesioda v překladu Gruyára. Byla to nádherná červnová noc a kniha byla ve vašem pokoji. Jen čirou náhodou. Měl jste bolero s takovými pestrými vzory. Velmi vzrušující. Ne, měla jsem modrý svetr, vím to přesně. A jak to bylo dál? Nic nebylo. Jen vaše matka přišla za vámi a situace se vyvinula jako ve starodávné veselohře. Hop z okna a hop přes mříž. Pak začaly prázdniny.
Nechcete cukr? Ne, díky. Já se vám musím k něčemu přiznat. Já bych vám taky chtěl něco říct. To je přece báječné, když se může uprostřed Paříže snídat takhle venku. Jistě, jenže v létě jsou tu vosy, ne? Ano, hlavně když se jí meloun nebo jahody. Je jich míň než u nás. Prosím. Že je tu méně vos než u nás. Pardon. Představím vám svého dobrého přítele, pan Marcel Guérin, a to je můj druhý přítel, pan Le Mercier, mimo jiné také zpěvák. Ještě tu váš třetí přítel. Sakra, to si musím pospíšit. Pane Le Mercier, vy teď máte přednášku. Ano. Tak pojedem. Suzanne, připrav mi věci, musím běžet. Je tu moc hezky, protože touhle dobou ještě není tolik voz. Ne, ještě to ujde. Guérin, musím s vámi mluvit, pojďte, pojďte. Něco nového s Miňonakem? Ne. A máte jeho životopis? Ano. Dobrá. Narozen 15. března 1925 v Bezije. Při oslavách 14. července v roce 39 sfackoval prefekta z Ero. V roce 42 strhl německou vlajku z průčelí opery v Bezije. Tři souboje, přeskočím pár případů, kdy nabádal k vraždě. Urážky hlavy státu. Vzdor tomu je nepřetržitě 22 let člen parlamentu. No tak jdem. Pan Le Mercier je prostě kouzel. Děti, bavte se tu, dobře, my musíme jít. A kudy pojedete? Prosím? Mohli byste mě kousek někam svést? Rádi, ale bohužel to nejde. Kam jedete? Na Sorbonu. Ale to přece máme úplně na cestě. Vaše kanceláře někde poblíž? Kousek dál, směrem do města. Prima. Dámy, bylo mi opravdu velikou ctí. Haló. Naschledanou. Běžím. Pan Le Mercier. Kasárna. Pardon. To je vážně příšerný. Není divu, je tam policajt. Ti zvořou, na co sáhnou. Když ale musí bejt, to je fakt. Znáte tu anekdotu o tom, proč chodí ve dvou? Ano, znám, je moc směšná. Ale já ji neznám. Ale ano, znáte ji. Prosím. No, podívejte na ní. Vypadá jako ten kašpar, co jsme ho svlíkli. To bylo tehdy při těch nepokojích na bulváru Saint-Michel. Tam jsme jednou skřípli v ulici Ishet. My jsme vám ho úplně svlíkli do naha. Mám ještě doma schovanou jeho čapku s pláštěnkou. A děkan Laverne. Víte, děkan Laverne, jak jsem vám ho včera představil, víte, ten velký, co nosí brýle. Mm-hmm. Ten má ještě jeho bagančata na krbu ve vitrínce a hned vede deklarace lidských práv. Mám toho dost, dubně na to. Vítám, co je? Polipsy. Hele, tady mi zastavte. Takhle vám to stačí? Ano, to je znamenité. Naschledanou, pánové, naschledanou. Ano, to je výborné, tudy projdu a už jsem tam. Nic jste nezapomněl, ne. Máte brýle? Tak hezky, přednášejte mi jeden. Půjdem spolu na oběd? Ne, to mi nevíde. Tak se sejdeme odpoledne. V kolik hodin? Třeba v pět, v půl šesté. To ne. Tedy v šest. Dobrá. Kde je vaše kancelář? Vedle soudu. Tak tedy v šest, přímo před soudem. A co, kdybychom se sešli radši v kavárně? Ale ne, je hezky, co bychom seděli v kavárně? Tak tedy před soudem. V šest hodin chodník před soudem. Dobrá, jedem. Haló. Co je? Snad byste měla změnit svůj účes. To je škoda, ztratili jste 20 let. Kolik let jsi už vlastně žena? Já? Zajímáš se ještě o účes svojí ženy? No, moje žena nemá účes, má vlasy. Tvoje paní je půvabná, můj milý, jenže ty se na ně díváš a už ji nevnímáš, protože jste se vzali příliš brzy. Líza a já jsme nestratili 20 let, nikdo jsme si je ušetřili. My jsme se vyhnuli omilu předčasného sňatku, nudě domácí kuchyně, odumírání touhy po sexu. Setkáváme se po 20 letech svěží, nejlepší letech.
já se srdcem plným krásných nadějí a Líza s milou celuškou. Tak je to, příteli. Ten váš kamarád je moc sympatický a má zvláštní sklon zvykat policajty. Poslyšte, milý Marceli, to, co bylo mezi námi před 3 lety, bylo jistě krásné a příjemné, ale bylo to také nenadále a přechodné. Pro mě je to skvostná vzpomínka. To jste přesně vystihnul. Je to jenom vzpomínka a nesmíte jí podléhat. Dobrý den, šéfe. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Šéfe, k tomu požáru 16 Renaultky tady mám svědka. Dobrá, pak se na to podívám. Dobrý večer. Co nového s Miňonakem? Teď není doma, telefonovali jsme na radnici do Oriaku a do parlamentu. Dobrý den, šéfe. Dobrý. Nedá se o tom mnoho říct, je to karsářské šídlo, ty, který se už 20 let neužívá. Sloužilo při sešívání sedadel, otisky nejsou. Mm. Dobrý den, doktorku. Dobrý den, Puso. Tak tedy, rána do srdce hluboká asi 4 cm mezi 6. a 7. žebrem. Smrt nastala okamžitě, tedy skoro. Byl právě po večeři. Chcete znát taky obsah žaludku? Přineste mi radši bílou kávu, ještě jsem nesnídala. A Pikote, ukažte mi zvětšeninu toho šídla. Prosím. Řekněte šéfovi, že jdu. Ten leopard je asi značka karosárny. Zjistěte mi to. No, jak to mám zjistit? Je to staré 20 let, tak co s tím? A co s tou Bertou? A. Tak prý mi chceš něco říct. Jo, ty 3 bráchy Maruany spoutal Ludva v té Renaultce. A Fernán to pak zapálil. Fernán Diptyšak? Ne. A, velký Fernán. Jerene? To já neříkám to, protože zdrnuli se ženou. Jerene, Marcelin se už vrátil z Tréporu? Ano, vrátil. No tak ho pošleš do hotelu Prentania a Barble s celou tou jeho smečkou psychologů. Chci mít tlustýho Ludvu a Fernána tady, do hodiny, jasný? Jasný, máte telefon? Můžu si to vzít tady. Halo? A mami. Cože, teče kohoutek? Jak to, že nemůžeš po celý čtvrti v tuhle dobu sehnat instalatéra? A já, že ho mám sehnat, tak já ti zavolám. Šéfe, je to tu. Chytli toho sexuálního maniaka. Hmm? Byl to Gaspar, jako obyčej. Hmm, samozřejmě. Hmm. Nedávno tady, ne kanceláři. Ah. Jo? Dále. Dobrý den. A, Tankrelová. No tak. Co tomu říkáte? A, má to vážně švih, pane řediteli. Opravdu? Hmm? Tankrelová, ta situace je kritická. Jeden poslanec zavražděný, druhý nezvěstný. Já vím, že ve vládní koalici to neklape. Hádají se, ale aby se vraždili, no trochu mě to tady škrtí. A, pardon. Čekal jsem, že to bude lepší, ale začínají do toho rejpat, vidíte to? No já, no já. Já se vám taky do práce nepletu, dejte pokoj. Ale no tak, nezlobte se. Ministr mi dneska už 3x telefonoval a ptal se mě, proč jsem ten případ svěřil ženě. Oh, já vám to usnadním. Předejte ten případ Berettymu, jeho nemoc se už značně... Ale Tankrelová, vy víte, že máte mou důvěru. Tady to nesedí. Podle mě to nesedí, že to nesedí. Jo, nesedí to. Co? Ani u Límce, ani u Kravaty nesedí to. Teď to bude sedět. Dobrá. Začínám pochybovat, že se ta oslava vůbec bude konat. Dále. Promiňte, že ruším, pane řediteli, ale myslím, že je to důležité. Někdo vás volá naléhavě. Týká se to Miňonaka. Vemu si to tady. Haló, pan komisař? Ano, madam. Já nejsem madam, já jsem muž. Tak mluvte. Ten doktor Miňonak, co o něm píšou v novinách, já vím, kde je. A, je to v parku Montespan. A, ten je velký. Dobrá, tak zavolejte komisaře ze senku. Musí se to pročesat a pěkně potichu, jo? Tak pojďte, Gerene, jdem. Moment, počkejte. Co je? Já mám problém. Co? Volala vaše matka. Tak mám jít s váma, nebo hledat instalatéra? Aha. Hej, Ilu, Miňonak ještě nevyšel? Ne, zatím ještě ne. Kde je tady Salon Antonio? To je tamhle. Nevidíte? A, už jste tady. Říkal jsem si, co když si pomyslej, že je to jen žert, přijdou vůbec. Miňonak tam ještě je? Jistě. Mohu jít k vám? No samozřejmě.
Tak, jen pojďte dál, hošové. Aha, kdyby vás tak viděl Lysien, to je můj pomocník. Až se dozví, že jste tu byli, bude celý pryč. A kde je? No v sauně. Každé úterý chodí do sauny. Ale ne, doktor Miňonák. Ten je naproti. Hele, tamhle je jeho vůz. V kterém poschodí? Ani nevím, když přijde v klunze tam jako myška, asi tam chodí za Milenkou. Gere, ne? Prohledej ten dům. Uvědomujete si, kolik je tam bytů? A vem si lidí, kolik chceš, třeba všechny. Smím vás trochu učísnout? Prostě tak, z přátelství. Madam, děkuju vám. Není zač. Grene, pojď. Co je? No pojď rychle, pojď. Vidíš? Co? No ta kočka. Troubo. No proč? Miňonák. Sakra. Kde pak je šéf? No to jsem já. Komisařka. Sušíce. Máme ho, fakticky máme ho. A? Našli jsme Miňonaka. Ježišmarja. Madam. Natáčky. Ten sexuální maniak mě tam vytáhl. Jaký maniak? Pikot. Chtěl mi ukázat tu kočku. A. Opalovala se docela nahatá tam na balkoně. Tamhle je máte. To. Pospěšte. Kde? A pak? A pak? Pak on tam přišel. Stop. Co je? Ta kočka. Jaká kočka? My se známe. Vy jste tu domovník? Jenom hlídač. Jak se jmenuje ta půvabná cyklistka? Říkám, že nejsem domovník. Chcete, abychom se vás na to zeptali u nás? No. Je to slečna Valierová. Nešel tu kolem vás pan Miňonák náhodou? Znám. Přítel slečny Valierové. To víte, tady jdou sem, jdou tam, vracej se, jdou pryč. Jak si to mám pamatovat? Co je to za člověka? Možná, že je to vrah. Slečna Valierová se nepřátelí s žádnýma vrahama, je to slušná mladá dáma a to je vzácný. Ty lidi tady jsou hrozná, pakáž, madam, tady ty lidi. Ta brzda jde stuha. No nebo nemám sílu. No, podívám se na to. Madam, kriminální policie. Připadá vám to směšné? Ne. Ti pánové a ta dáma hledají to, zapomněl jsem jméno. Doktora Miňonaka. Těší mě, že se dobře bavíte, ale je mou povinností vás upozornit, že skrýváte zločince. Co já? Ano, jestli u vás někdo je. Ale strýček není zločinec a já ho neskrývám. Tak tam půjdeme, veďte nás. No prosím, tak pojďte. To pořád člověka někdo potravuje. Tady je to. Dobrá. Policie, otevřte! Policie! Mohla byste strýčka zavolat? Otevřte strýčinku, vážně je to policie. Určitě tam je. Před chvilkou jsme ho zahlédli. Verdie! Postavte se tam, slečno. Asi budete chtít svého advokáta. Zajisté. Oblékněte se a pojďte s námi. Co se tady děje, prosím vás? No, jenom se neboj, broučku. Zažil jsem to už s gestapem a přežil jsem to až na to, že v té době policajt se neoblíkal do sukní. Ta patří na druhou. Jak se dozvím, co s ním bude? To se dozvíte lehce, půjdete s námi. No to prýmo, to se musím převlíknout. Ježiš, co si mám vzít? Tak vydejte želízka, ať jsem komplet. Když chcete. Kristýna Valierová, narozená v Briançonu 22. března 1952, otec neznámý. Žije v Paříži se svou matkou v Rio de Janeiro. Dosud nebyla trestána. Ano, díky. Kristýna Valierová, 22 let, u maturity propadla. Při ústních. Ano, já vím, to vám jenom selhaly nervy. A potom jste se stala dekoratérkou. Co pak dekorujete? Hlavně byty. Tedy prozatím jsem vydekorovala jen jeden. Ten svůj? Ano. Když člověk začíná, tak to má těžký. To vím, taky jsem začínala.
No a zatím, než se vám bude líp dařit, kdo platí činži? Strýček? Jo. Zastavíš mi u trokadéra. No tak, neříkejte, že jste její strýček. Je to vaše přítelkyně a dost. Žádná přítelkyně, milenka. Kristýna je má milenka. Jsem svobodný a bezdětný. Je nějaký zákon, že nemohu mít milenku? Ale zákony ty přece děláte vy, pane poslanče, tak to znáte líp než já. Jo. Tak co lžete, že jste strýček? A tam ten Paprika, ten se vydával za jejího kmotra, ne? Tam ten Paprika byl Granville, jo. Ne? Stát! Slečno Valierová, myslíte, že jsem pitomá? Váš strýček mi právě řekl, že máte taky kmotříčka. Všechny kmotřenky mají kmotříčka. Ale všechny nespějí s kmotříčkama. No. Aby bylo jasno, slečno Valierová. Máte právo mít milenců, kolik se vám líbí. A můžete je nazývat strýček, kmotr, můžete mít ve skříni tlustýho pradědečka. To je vaše plné právo. Pod jednou podmínkou. Že se nebudou vyvražďovat. Co bych vám říkala? Jen to povězte. Zapomněla jste něco? Spíš vy, pane doktore. No tak zapomněl jste mi říct, že jste schodil Granville ze schodů. Že ten Lázar chtěl chodit za Kristýnou, to byla prostě drzost. Ale on za ní platil činži, přece. To je to nejmenší, ne? Když byl ošklivej. A starej. Zkrátka Granville jí dával peníze a vás milovala. Hmm. Samozřejmě. Zastavte mi u mostu, ano? Jde to slušně. Snad se přizná. Koukej z něho ještě něco vyrazit. Já se vrátím do kanceláře až budete moct. Přesně tak. Nechte běžet motor. Hned jsem zpátky. Promiňte, že jdu tak strašně pozdě, ale měla jsem moc práce. Myslela jsem, že spolu půjdeme na kávu, ale nevíde mi to, nemám čas. Dobrá, já jsem doufal, že dojedeme k moři ještě za přílivu. Když se teď stavíte doma pro ručník a plavky, tak se dostaneme do Honfleur až tak v 9:30. K moři? Aha. Ale to je novinka. Jaká novinka? Já už o tom usilovně přemýšlím od rána. No tak jsou jen tři možnosti. První, hotel Vulgární. Druhá, u vás je tam rodina. Třetí, u mne doma mám tam hrozný nepořádek. A pak pěkná procházka po pláži je vhodná pro milence. Milenci, ale příteli. Příteli? Ano, příteli jsme... Staří přátelé z univerzity, to je vše. Ano, ale vzdor tomu jsem vás dnes ráno políbil. Proto přece ještě nejsme milenci. Co pak je? Zapomínáte na významnou maličkost. Kadeří. Byla jste u kadeříka a to vás usvědčuje. Je to lepší? Přemýšlíte, jak vypadám v koupací čepici, co? Haló? Geren? Ano, to jsem já. Cože? Kde? Kdo? Pro Krista pána, už jedu. Právě zavraždili Maurice Bombára. Bombára? Ano. To poslance ze Sembery? Ano, na náměstí Republiky. A jak a kde? Na náměstí Republiky, povídám. Přesně jako Granville. Ale Granville nebyl zabit na náměstí Republiky. Ale byl také zabit bodnutím šídla. To je příšer. To je. Bodnutím šídla? Ano. Poslyšte, to je zvláštní skoda. Nezdá se vám pokaždé, když my máme schůzku, vaše kabelka začne pípat, vyjdete k telefonu. Jedem. A jedem. Pak zabijí nějakého poslance.
A co má být? No, co by mělo být? Co vy vlastně jste? Doktorka od záchranky, komisařka policie, velitelka od hasičů, co? No, od hasičů teda nejsem. Ne? Dva poslanci ve dvou dnech. No jo, ale to je stejně jedno. Co tím chcete říct? A však víte, co myslím. Ten případ se ututlá. To bych se moc divila. Ale proč? Ten případ vyšetřuju já. Vážně? Tudy, pane komisaři. Musíme s tím něco dělat. Už je tam pohotovostní oddíl. Je to skandál. Ano, taky leopard. Vidíte? Vidíte si, jak to tady vypadá. To je ale pořádek. Taky si myslím. Jsou tu od vnitra. Mercier, co tady děláš? Ale. Utíkej, starouši! Viděl jsi, co jich tady je? To je poslední křeč pravduša! Provokace. Jo, určitě je to provokace. Vidíš, že se to zase všechno ututlá. No, divil bych se, kdyby tohle mohli ututlat. A co vy tady? Ne, ne, dovolte si tím, zase jak za mládí, přátelé. Pojďte, pojďte tudy. Na, dejte mi pokoj. Toníku! Už je to tady pouštěj sosný plyn. Tu máte. Rychle. Tu máte, vemte si to. Toníku! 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 Toníku, vystupte. Ani mě nenapadí. Tak neblázněte. Pane děkan, pane profesore, řekněte mu, že je komický, no tak vystupte. Vystoupím jen se svými přáteli. Se všemi přáteli. Toník, ještě před pěti minutami jsme se chystali jet do Hornfleu. Měl jsem vás pozvat na ďábelské ostrovy. Cesta s želízkama na rukou a víkend na pevnosti. Vy jste mě, madam, velmi hanebně podvedla. Dělejte, odvezte je k nám. Odpoledne jsme oba prolévali slzy. A já věřím, že to nezavinil jen ten slzný plyn. A také bych ráda uvěřila, že ten polibek u nás na zahradě nebyl vyvolán radostí, že jste se shledal se svými brýlemi. Co nám můžete říct o té mladé dekoratérce? Nevím, co se s ní stalo, ani z jakého důvodu byla zatčena. Dobrý den, madam. Dobrý. Hele, Sherlock Holmes stupní. Měla by radši zůstat doma a držet se vařečky. A, Berety, jste nějaký bledý. Jak jsem se doslech s vámi, to zase vypadá bledě. Prej vám vraždej poslance. Poslyšte. To jste si dala tak načesat kvůli tomu, že šéf dostane čestnou legii. Ovšem, jak se vám to líbí? O, hned bych vám to rozsuchal, pusinko.
Dobrý den, šéfe. Dobrý. Dobrý den. Tak co? Mezi 6. a 7. žebrem, stejně jako minule. Víme něco o Leopardovi? No, všude jsem se vyptával, je to zastaralý nástroj, 20 let se neužívá. Ještě včera ho někdo použil. Co je to, svědkové? No, 63 manifestantů, 40 lidí, co se koukali z oken, 5 našich lidí a nic. Takhle jsme našli umrtvého. To je ta cyklistka. Milý Toníku, včera jsme... Co má ta dívka společného se zavražděnými poslanci? Milý Toníku, to zní trochu suše. Drahoušku? To by bylo příliš, myslel by, že jsem koketa. Toníku? Ne. Milý Toníku. No prosím, to je on. Poslyš, Alberte, můžeš jet přes Montagne Saint-Geneviève? Je to blízko. Hned jsem zpátky. Koho hledáte? Já hledám... Mám odevzdat dopis pro pana Lemerciera. A, pan profesor tu není. Odjel. Kam? Do Honfleur. A na jak dlouho? Asi na delší dobu, protože si vzal sebou svýho Špačka. To se ten Špaček bude divit, až pojede vlakem. Vlakem? A jakým vlakem jede? Jízdívá tím 1350 ze Saint-Lazare. Přestupuje v Pont od Mer, protože tam si pan Lemercier vždycky nakupuje zrní pro Špačka. To se ten Špaček bude divit, až bude... Na nádraží Saint-Lazare. Máš na to 5 minut. Račte se připoutat. Co se děje? Je to jen na okamžik, nechte běžet mašinu. Policie, vystupte. Rychle. Tady to je pro vás. Jak se jmenuje ten krasavec? Augustin. Odpověz, paní komisařce. Jmenuji se Augustin, povolání pták, stáří 7 let. Tady můj pán a já jsme v době vraždy oba hráli pokr s jinými profesory a jinými ptáčinky. Tak je to. Zdá se vám, že nemám smysl pro humor, že? Ale musíte pochopit, že to byl pro mě šok. Když na místo studentky s apartním volerkem jsem se odstl tváří v tvář policajtovi v sukni. Ale ty sukně vám tak nevadí, jak jsem pozorovala. Spíš vám vadí ta policie. Tak aby bylo jasno. Pokud nejsem do policajta zamilovaný, a to do většiny z nich nejsem, tak mi nevadí. Spíš naopak. Dokonce se vám s něčím svěřím. Někdy jsem si představoval, že velím jízdní četě. A že tasím šavly nastávkující, s kterými jsem za mládí velmi často sám chodíval v průvodu. Já mám hlavu plnou zmatků. A já zas plnou květu. A smíchu dětí. Přečtěte si můj dopis. Lízo, já jsem starý mládenec, který žije se svým Augustinem a z klasiky, který zpívá staré kantáty. Bojím se, že má filozofie se nedá přizpůsobit vaší průbojnosti. Věřte mi to, že já jsem voda,
Vy jste oheň. Bude z vás starý bručoun. Ve starém křesle s párem bačkor. Pá, Augustine. Co, už můžou odjet? Ano, můžou. Dobrý, jeďte. Nastupovat, nastupte si, prosím. A je to. V pořádku. Jen aby to zas nepřišli rozmlátit. Mockrát děkuji. Oh, pane Charmy. Oh. Pojďte sem, prosím vás. Mohl byste se mi podívat na ten kohoutek? Myslím, že trochu kape. Špatný těsnění nebo prasklý závit. No moc se nesmějte, jestli je to závit, tak je to špatný. Ale proto se nesměju, pane Charmy. Přiznejte, že se vám moc nelíbím, co? Ah, milá holčičko, už jsem si dávno navyk spokojit se s tím, co můžu mít. Vy jste mi, pane Charmy, přece jste nebyl vždycky takhle sám. Ta fotka na vašem krbu, to byla vaše žena? Ne. Byla moc hezká, že? To bylo jako voda a oheň. A moje žena byla štíhlá, krásná, měla takový smutný oči. Ucházel jsem se o ní 4 roky, než jsme se nastěhovali do Rue Frémicourt. A zůstala tam týden. Utekla vám? Jo. Asi byla moc vzdělaná. Co mi ještě chcete? Tohle. To jsem přece já. Kde jste to našla? U mrtvoly Maurice Lombarda. No jo. Fotky jsou jako knížky. Když je člověk půjčí, už se s nima neschledá. Musím tam dát těsnění. Ostatně celý to vedení v kuchyni nestojí za nic. Jste instalátor? Jo. To bude mít moje matka radost. Už nám 2 dny teče kohoutek v kuchyni. A kde pak je ta vaše kuchyně? Na druhém konci Paříže, 13. obvod. No, řekněme, že v sobotu bych se na to přišel podívat. A vy mi za to zařídíte, aby mý sestře nevzali řidičák. Protože já řidičák nemám, ale moje sestra jo, a teď jí ho chtějí vzít. Ty si vzpomenu na chudáka Maurice. Už je jich vážně moc. Taky si myslím. Vy máte opravdu velmi zvláštní zálibu v poslancích. To bude spíš dědičný. Prosím? Moje matka měla od roku 50 bife v poslanecký sněmovně. Sedávala jsem na klíně všem předsedům sněmovny. Někteří poslanci, hlavně radikálové, nevím, proč zrovna radikálové, mamin se tykali a dávali mi dárky. A pak jsem vyrostla. Náhra pokračovala. Oh, ne. Poslanců je přece 400, nechcete tvrdit, že... Oh, to tedy ne. To já bych si zase všechny nezvolila. Já se spokojím, tak počkejte... To se dá spočítat. Tady mám almanach. Nechcete se posadit vedle mě? No tak třeba podívejte se. To byl tenhle ten. Tenhle taky. Ale už není. A pak tenhle. Co tenhle? Jo. Opravdu? Jo. Tak koukáte, co? O, chudák Norbert. Vzpomínám si, jak mě jsem nastěhoval. Řekl, že je tu klid. Ano, to je. Co je to tam, továrna? Jo, ale je už moc dlouho zavřena. A tenhle, jenže to nevydrží. Je vůl, je vůl. No a tenhle. Dneska na to není čas, ale jednou vám budu vyprávět. A tenhle. Znáte toho fišáka? Právě jsem odhalil sprostý politický komplot a jsem připraven dát hlas a podporovat naši vládu proti všem formám terorismu. Ti vrahové dál neprojdou! Bravo! Thank you.
končím zasedání. Dnes se konalo v Národním shromáždění mimořádné zasedání, jež by se dalo nazvat zasedáním strachu. Tři poslanci byli zavražděni ve třech dnech. Poslanci mají strach a lze je chápat. Protože, jak se zdá, mají více důvěry v místní četníky než policii, někteří zástupci lidu se rozhodli uchýlit se do svých volebních okresů. Mluví se o sesazení řady úředníků prefektury a výrazy jako skleróza a naprostá neschopnost jsou z těch nejmírnějších slov, které lze zaslechnout v kuloáru. Kde je tam Krylová? Haló? Je teď na stopě toho vraha. Pánové, tak moje vyznamenání je odloženo na určito. Tohle odneste. Podívejte se. Nejkrásnější karuselie. Včera odpoledne ve Vitale Leopard opět získal první místo. Velká cena byla jednomyslně udělena kupé Deláš karuserii Clipardy. A tohle? Soutěž elegance v Labor. Triumf okouzlující herečky Evy Sandersové, která předvedla kupé Talbo s karuserii Clipardy. Udělal jsem vám zvětšeniny. Clipardy. Podívejte se na značku s Leopardem. Tady. A tady. Clipardy. Já jsem to jen viděla. Klip. No, už vím. Neruším vás. Ne. Volíte, prosím. Madame. Jak se tam mohu dostat? A kam? Tam, do továrny. Musíte přes Senklu, u nádraží je přechod. A kratší cesta by nebyla? To já nevím, on už tam nikdo nechodí, je to prázdný. Teď někdy se to má bourat a vůbec, já dělám hlídače tady a ne to. Telefon! Už jdu. Haló? Ano? Ano, čekám. Haló, šefe? Tady Gerém. No, Marceli, je u vás něco nového tady, jo? U nás taky. Náš starý byl u ministra. A co je? Vzali vám ten případ. Co? Má to převzít Beretti. Cože? Tak co je? Řádí jak čert. Co tu děláte, Lízinko? Pořádek? Balím to. Co má být? To je můj průkaz, propustka, odznak.
Výpátko, a to je moje výpověď. Co výpověď? Tankrelová, to nejde. Vy taková skvělá kriminalistka s takovými výsledky. Tankrelová. Vzpomeňte si ten škrtiš z Eleros. Ten chlap, co podpaloval krámy, Tankrelová. Čeká vás skvělá kariéra pod mým vedením. Jsme stejný typ. Ne, já si sebe vážím. Vzali jste mi ten případ. To je jasně příkaz ze zhora. No prosím. Ale že jste to dali Beretimu, to mě pokořuje. Ale Tankrelová, vy jste dobrá. Já odvolávám pozvání 100 hostů, ale co říkám, jejich víc než 100. Platím 4000 franků za květiny, cukroví, za chlebíčky, za ovoce a vy mluvíte o pokoření. Já vám něco povím. Ne. Poslyšte, Tankrelová, já něco řeknu vám. Když vás já nezajímám, tak budeme mluvit o vašem účesu. Vám se nelíbí? Já nevím. Nic nevím. Nevím, já jsem troska. Tu máte. Vemte si to. Nechte si to na památku. Naschledanou, šéfe. Naschle, hoši. Naschledanou. Naschledanou, šéfe. Vyříte Beretimu, že všechny spisy a to šídlo jsou v třetí zásuvce vpravo. Že jsi pro mě přišla. Teď budu pro tebe chodit každý den a budu s tebou dělat úkoly. Stalo se něco? Ale ne, proč? Pojď. Zítra, drahouškové, začne velký jarní úkryt. Neberte to jako výtku, ale myslím, že tenhle dům si o to žebrá. Nevíte, kde je vývrtka? No na příborníku, jako vždycky. Poslyš, to teď budeme mít celé dny tvou dceru na krku. To je u vchodu, jdu tam. Ne, už jdu. To nás možná zachrání. Lízo! Co je? Máš psaní z Onflir. Jaké je číslo vašeho pokoje? 8. Nesmíte si myslet, že jsem dcera policajta a kantinské, ne. Mama měla módní salon a já vyrůstala mezi hedvábým organdym a krebdešínem. Učila jsem se zpívat, brnkat na klavír, prostě jsem byla předurčena pro počestný život. Muselo se vám to líbit, či ne? Spravedlnost, která stíhá zločin. Je to tak? Vážně, má to něco do sebe. Mě zavedla na cestí četba. Byla jsem blázen do detektivek, viděla jsem se v duchu, jak pronásleduju fantomase přes hory a doly. Jak zatýkám Jacka rozparovače v Londýně, nebo doktora Fu Manchu v Hongkongu. Snila jsem o dobrodružství v tropech, jak jedu na koni džunglí a domů si vezu orchideje, když jsem dostihla vraha. Šla jsem ke zkouškám na policejní školu, jako bych šla do biografu. To je můj drahý příteli odpověď na otázku, kterou jste mi už položil a která trápí tolik lidí totiž. Jak se člověk stane policajtem? Já myslel, že vás spíše lákala záliba v týrání lidí.
Dovedu si představit, jak někdo zapírá a vy ho dáváte mučit elektrickým proudem. Nikdy jsem neřekla, že jsme nevinní klášterníci. Nikdy se člověk chce trochu pobavit. Tak. Když se mě ptáte, jak se na to já dívám, prohlašuje komisař Beretti, tvrdím, že jde o poslední zoufaleckou akci fanatiků vyhnaných z Alžíru. Žvání, to je jasné. Jo, je to asi moc průbojný pán, ten Beretti. Chci podotknout, že ochrana životů našich poslanců je naprosto zajištěna, což se mělo udělat, kdyby se dbalo mých rad již po první vraždě. Koho tím napadá, co říkáte? Ke stolu. Já myslím, že jste velká svorná rodina. Beretti a já rodina. Je to prostě odporný chlap. 10krát se pokoušel dát si se mnou rande. 10krát? Ano, myslí jen na to. Je takový maniak. Znala všechny 3 zavražděné. Půjčte mi svoje brýle. Ale tentokrát je musíte vrátit. Ano, koukněte se na tohle. Poslyšte, to je tatáž dívka. Nedívejte se na dívku, ale na tu dílnu. Dobré. Vidíte dobře tu budovu? Pořádná varavizna. To spodní okno. A? V novinách je zavřené. Ano. A na diáku otevřené. Ale poslyšte, to je vážně pravda. No co? Takže nikdo už léta nevstoupil do budovy. Je to kulna na spadnutí. Někdo to okno musel otevřít. Že by to byl vrah, co říkáte? Tak prosím. Zvětšete mi to prosím takhle. A ještě... Ještě tohle. Ano, to. Co jsou ty 2 kroužečky? Kukátko ve slunci. Kukátko. Máte tady telefon? Kukátko, už máme vraha. Kde je pošta? Tam. Jak to vypadá, na oběd váme se až potom, co? Dejte mi Berettiho. Mně to tam nikdo nebere. Tak Verdiera. Haló? Jo. A zrovna teď? Dnes je čtvrtek, hraje kuleční. A jak se máte? Buďte tak hodná, dejte mi Danton 10-20. Můžete mi rozměnit. Myslíte, že mám drobný, ha? Promiňte, ale to spěchá. Jděte si pro drobný. Policie! Co to děláte? Pan Le Mercier, kde pak jste k nám přijel? Dobrý den, paní Molenová. Přijel jsem předevčírem svým oblíbeným vlakem 1350 a vzal jsem se mu Augustína. Augustína? To fešák. To je tady novinka. Má úcta, paní. Má úcta. Nemohl bys požádat paní Molenovou, aby mě spojila s Paříží, co? Jo, madam, je vaše známá. Danton 10-20, jo? Ano. Hned spojíme. Francisi, to je pro tebe. Ano? Ne, není tady. Měl dnes přijít, ale řekl mi, že jede do Stenklů, ten fešnej Polda. Haló? Haló, Kristýna, Tankrelová. Je už u vás komisař Beretti? Ještě ne, ale čekám ho. Že prej mě chce vyslechnout. Dosáhne šňůra vašeho telefonu k oknu. Ke kterýmu? K tomu, co má výhled na továrnu, dozadu. Počkejte, já se podívám. Jde to. Fajn. Podívejte se naproti na továrnu Clipparty. To okno dole je otevřené nebo zavřené? Zavřený. Je vždycky zavřený. Pane, vždycky ne. Jsem si jistá, že se otvírá pokaždé, když vás navštíví nějaký váš strýček. Kukajda! Myslím, že se tomu tak říká. Dobré, až přijde Beretti, vyříďte mu... Nic mu neříkejte, já ho zavolám. Vemte plnou nádrž. Zavolám té dívce. Linku, prosím vás. Díky. Ah!
Halo, to jsem já. Je tam komisař Beretti? Ne, ještě nepřišel. Zavolám znovu. Ale to je smůla. Zrovna vás sem volali. A kdo volal, pusinko? Paní komisařka, Tankrelová. Co mi chtěla ta dobrá žena? Zavolá vás znovu. Cože? Kde je telefon? Tam. Ah. Tak, nebylo by tu něco od ledu? Něco s bublinkama, a? Moment. Dobrá. Zatelefonujte si. A já si zatím objednám něco k snědku. Tak jo. Známku. Dvě sázená vejce, prosím. A potom bych si dal něco sladkého. Ano. Mraženou kávu. Prosím. Jeren? Ano. Přijeď do Sen Clu se všemi lidmi, co tam máš. Co mám dělat? Počkáš tam na mě. A snaž se mi přivést můj odznak a revolver. Známku, prosím. Ty vejce budou hned. Jaká je ta pečená jítrnička? Známku. Docela ujde. Myslíte? Mně se líbí. Mluvím o jítrničce. A. O, to je pěkný. Kde jste to vzal? Od kolegy z Texasu. O. Kolik platím? Dohromady. Dohromady. To jsou dvě známky, dvě sázená. To je v pořádku. Jdeme. Záclony. Proč? Myslíš, že je si vidět? No jo, tak trochu. Paní Tankrelová říkala, že naproti z toho okna mi někdo čumí na postel. Neřekla ti náhodou, který je to okno? Řekla. Ruce teď je otevřený. A teď si vzpomeň. Nic jiného ti už neřekla? Řekla, abych vám nic neříkala. V pořádku. Nic se neboj, poručku. Thank you.
Nechcete, abych vás doprovodil? Ne, ne, počkejte na mě tady v restauraci. Ano, jak si přejete. Co vám mám objednat? Něco mi vyberte. Dobrá. A opravdu se nechcete najíst, než ho půjdete zatknout? Ne, dík. Co? Dobrý den, Berety u vás nebyl? No jo, byl, ale najednou před chvílí šel pryč. A kam? Tamhle naproti, do té továrny. A no, proboha. Haló, madam, s tím oknem jste měla pravdu. Berety? Berety? Lízo! Tady jsem! Za mnou! Pojďte se mnou, ven! Hněte sebou, krucifix! No tak, tak, pojďte! Tak neblázněte. Z cesty! Uhněte! Tak vlezte si tam a zavolat! Upozorňuji vás, že jsem moc špatný řidič. A já neumím vůbec řídit. Co budeš dělat, nemůžeme ho nechat ujet. Chci dostat vraha živýho. Toho druhého taky, co? No, prosím. Thank you.
nemůžete přidat. Já rychle jezdit nedovedu. To je napínavá honička. Co se dá dělat? Nezapomínej, že má zbraň. Přidejte, nebo s váma zatočím. To jim asi jde na nervy, když nás musí takhle honit. To tam neumíte dát dvojku? Ne. Tak to zkuste. Jo. Kde jsou? Neviděli jste je? Ne. Neměli bychom se vrátit do centra? Ne, jedem směrem na Porchatillon. Proč zrovna na Porchatillon? Protože jedeme do Španělska. Co to dělat? Poslyšte, jestli máme do Španělska, tak si nejdřív musím něco sníst, ne? Pak vás klidně zavezu do Španělska. Stejně jsem se tam chtěl zase jednou podívat. Ale to už jsem dvě jídla vynechal. Kvůli těmhle vašim pitomým volovinkám. Přitom mi narušujete můj soukromý život. A podle všeho vám to ani trochu nevadí. Každopádně nepojedu do Španělska s prázdným žaludkem. Okamžitě se vraťte do vozu. Zvedněte to! Ty. Jděte! No. Poslyšte, já jsem moc špatný člověk, když mám hlad. Podejte hlášení o situaci. Žádné podezřelé vozidlo nezjištěno. Tak to je jednoduché. Spustím akci Baltazar. Přístavy, nádraží, letiště zablokovat. Tady pátý hlásí, startujeme. Opravdu si to nesníte? Ne. Tak tedy, ta malá Kristýnka. Kolik jí bylo? 8 let, když jste ji poznal? Bylo to moc nevinný dítě. A strašně milý. To ještě žila s tou starou kuplířkou v Riordener. Vy jste tam bydlel? Já jsem tam byl domovník. Aha. Tehdy tam chodili velký zvířata. I jeden předseda sněmovny. A tak večer jsem jí dal najíst a uložil jí. Měla u mě svou postýlku. Vlastně, to byla hezká doba. Byl jste tak trochu její táta. Bylo to milý dítě. Tady jste, jsme v prostoru Plastigal. Všechno v pořádku. Dej mi to. Tady Piko. Našel jsem Renaultku se dvěma muži. Seděj v bistru na Saint Médard. A krmněj se. No jistě. Co mám dělat? Prostě je nespouštějte z očí, jasný? Už jsem ospalý. Uvažuju, kdo se teď o ní bude starat. Co vy to máte za povolání? Já jsem profesor. Čeho? Učím na trubku. Já bych chtěl být profesor řečtiny nebo latiny. To je vážený povolání. Profesor řečtiny, dopravní strážník nebo okresní soudce, to jsou jen role, pane Charmy, a masky, které lze změnit. Klidně bych mohl být na vašem místě a vy na mém, já bych mával pistoli a vy byste vypadal usedle a moudře. Asi byste mi řekl, pane Lemercie, měl byste se vzdát policii. Přičetli by vám to k dobru. Já bych vám to nevěřil, to se ví, ale řekl bych si, že jsem moc unavený a že do Španělska
přece jen je moc daleko. A není tady policejní komisařství někde blízko? A tahle čtvrť je otravná. Co kdybychom si zeli na nábřeží, co? Udělali bychom radost komisařce Tankrelové, byl to její případ. No, tak jedem. Určitě střelil na toho profesora. Jak to určitě? Jemu se to zdá normální. Střílí se po lidech a to je normální. To tady ne. No tak šéfe, uklidněte se. Jistě to byla jenom náhoda. Asi revolver vystřelil sám od sebe. Pistole může náhodou vystřelit, ale ten vrah si sebou odvedl Toníka, ale on mi ho vrátí, to vám povídám, protože Toník tu zítra bude a toho chlapa rozsekám na patrť. Připomínám, že podle zákona musíme vraha vydat soudu. Ale zákon neříká, v kolika kuse. Už mi leze na nervy. Gerene, já ti něco řeknu, nemusíš ničeho litovat. Takovou leženskou mít doma, to do ní legrace. Jak je? Tak vidíte, už zase. Co? Moje koleno. Prosím. Je rozbité, no. Co? Lékárna. Tentokrát pořádně. Pomalu. A představte si, že je to zase to pravé. Samozřejmě tentokrát za to nemůžete.